Takhle se otevřelo nově opravené oddělení následné intenzivní péče a dlouhodobé intenzivní ošetřovatelské péče v Broumovské nemocnici. Stavební práce trvaly rok. Tady bude v tuto chvíli 9 pacientů, kteří potřebují tu dlouhodobou intenzivní péči, ať s pomocí přístrojů nebo bez přístrojů. Jedná se o lůžka, které jsou primárně určeny pro pacienty, kteří se dostávají vlivem těžkého onemocnění, popřípadě i úrazů, do stavu, kdy delší dobu je třeba podpora jejich základních životních funkcí. A to si myslím, že by zařízení v Broumově určitě mělo mít. Celkem 6 nových pokojů, kompletně nová elektroinstalace, rozvody vody i topení. Tohle oddělení splňuje nejnáročnější požadavky současného zdravotnictví. No je to super, úplně super, opravdu personál ochotný, výborný, výborný. Investičně tato první etapa stála 23,4 milionů korun českých a nyní alokujeme další finanční zdroje na druhou etapu, která by měla navazovat. V druhé etapě se počítá s kompletní modernizací jednotky intenzivní péče. Předpokládám, že se nám ji podaří dokončit v příštím roce, minimálně teda aspoň ten proces zahájit a byl bych rád, kdybychom ji dokončili a odhadované náklady jsou zhruba cca 20 milionů korun ještě toho druhého kroku. Spekulovalo se o tom, že by se snad měla Broumovská nemocnice zrušit. Tohle je odpověď Královéhradeckého kraje. S místním špitálem se jednoznačně počítá.